předhodovní pátek jsme natáčeli stavění máje ve Velkých Pavlovicích a v hodovní úterý jsme se vrátili. Jako každý hodovní den Velkopavlovická chasa přichází v průvodu k máji, aby si všichni znovu užívali krásu krojů. Úterní hodovní den ve Velkých Pavlovicích patří nejen ženáčům, ale také dětem. Chasa má za sebou už 2 dny hodování v horkých letních dnech, ale stárkům úsměv z tváře nezmizel. Jak hodnotí dosavadní průběh hodů? Já myslím, že všechno zatím dopadlo dobře. Počasí nám krásně nám svítí sluníčko. Je teda 35 stupňů ve stínu, což je hodně náročný, ale furt lepší, aby svítilo sluníčko, než aby pršelo. Takže za mě zatím super. Co se týká neděle a pondělí, jak to všechno probíhalo? Tak neděle byla super, neděle patřila čistě nám a přespolním. Proběhlo to si myslím perfektně, měli jsme obrovskou návštěvu přespolních, což nás vlastně extrémně překvapilo, byli jsme spokojení. A pondělí se věnoval čas zavádce, což se vlastně týká nás, především stárku, sklepníku. A to proběhlo si myslím taky suprově a všechno dopadlo tak, jak mělo. Dneska máme hodovní úterý, takže co se tady bude dít? Vlastně hodovní úterý patří 3. stárkovi, ten se celý řídí a dneska bude dětské solo, bude nástup dětských verbířů a poté bude dětské solo a potom bude nástup ženáčů. Nástup ženáčů na solo měl své nádherné kouzlo. Nepřišli jen ženáči, ale jejich celé rodiny i s dětmi. Někteří se dokonce vezli ve speciálně připravených povozech. Hlasy ženáčů pak zněly celým parketem a celé to mělo nezapomenutelnou atmosféru. Jedním z bodů programu bylo i poděkování panu Josefu Dostoupilovi za dosavadní stavění máje, protože ta letošní mája byla již jubilejní 50. Poděkování pan Dostoupil obdržel od pana starosty a od všech přihlížejících sklidil obrovské ovace. A už se u vstupu na plac řadí děti a na povel je má paní Zita Dvořáková. Vystoupala tady malá Velkopavlovická chasa a jsou to děti, kteří jsou složeni z dětí z Floriánku, z Hanisku a jsou to děti, které chodí jednou za rok vlastně v kroji. Takže my jsme před hody chystali takový 3x tréninky, kde některé děti přišly, aby se to přiučili. A šlo jim to opravdu parádně. Vidět mladší naděje chasy v krojích je moc dojemné a ještě dojemnější, když se pak kluci řadili na solo a opravdově zaspívali a zaverbovali. My jsme si všimli, že při tom sole, že jsi byl takový docela vedoucí, že jsi vzal ty děti i na starosti, takže jak je těžké organizovat takhle malé děti? Tak musí vás to jedna věc, vás to musí bavit a druhá věc, když to chcete, aby to vypadalo pěkně, tak si to musíte zorganizovat. Vy jste to tady asi se 4 kluky táhli docela i ve zpěvu a ve verbuňku, takže soutěžíš v tom? Ano, soutěžím. Jaké jsou tvoje největší úspěchy? Tak minulý rok jsem byl první a letos jsem byl druhý v mezinárodním kole. Solo patřilo i těm nejmenším. Chasa vzala děti mezi sebe a všichni společně tančili ve víru tance a za doprovodu dechové hudby Sokolka. Podávala se hodovní kofola.
Jednou i tito malí nástupci převezmou žezlo a stanou se opravdovými stárky. Jak na hodech poznáte stárka? Tadeáši, čím je speciální mužský kroj ve Velkých Pavlovicích? Speciální je tím, že máme černice, což je vlastně černá kordula, černé kalhoty, černé boty. Někteří chasníci mají s podkůvkou, někteří bez podkůvky, jak kterým se k tomu chodí, jakoby chodí. Potom se dále rozlišují ještě sklepníci a stárci, což jsou vlastně ti hlavnější funkce. Sklepník je ten, který pomáhá stárkovi při organizování hodu. Sklepníka poznáme tak, že má šmuka. To je ten klobouk s velkou vonicí a s ráhínkem, které je nazdobeno a má zástěru. A potom také stárek, které mimo to, že má šmukáč, vonici a ráhno, má také ještě fedro, čemuž také můžeme přezdívat stárkovské právo. Každý stárek má jeden funkční rok a pak svou funkci zase předává dále. Být stárkem je obrovská podsta, ale také obrovská zodpovědnost. Co byste doporučili nastávajícím stárkům příští rok? Na co by si měli dát pozor, nebo jak, na co se mají připravit? To je složitá otázka, ale určitě si dávat pozor na to extrémně velké teplo. Hlavně hodně zpěvu, hodně tance, trénování a hlavně úsměv.